Tak, u kamery mám Matěj Menšíka. Matěj, ty jsi naskočil do zápasu až jeho průběhu, ale nakonec jsi byl 100%, dva úspěšné hity. Jak bys hodnotil dnešní zápas a jak se ti hrálo? Myslím si, že těžký návrat po tom včerejším krušném zápase, emočně se vrátit zpátky a tady v těch závěrečných zápasech odvést to nejlepší, co v sobě máme. Nakonec to podařilo trošku vlažnější start, ale skočili jsme na ně a skončilo to pro nás dobře. Vy jste se v předešlých zápasech trochu trápili na palce, co jste si řekli před dnešním utkáním? Dneska to bylo takový volnější, myslím si, že tam šlo jenom o to prostě se třást z hlavy tu včerejší prohru a užít si zbytek toho turnaje. Tak ať se daří zítra. Děkuji. Děkujeme.